Přichází nejvíc očekávaný čas v roce a to jsou Vánoce. A my jsme se rozhodli, že vás pozdravíme takhle na dálku, takže čau. Dobrý den. A taky jsme tady s kolegyní Mirkou s pár informacema, co jste chtěli vědět ohledně Must Have Edition. No a já musím říct, že za ty otázky jsem velmi rád, protože to znamená, že vás Must Have Edition baví a těší a že o ní chcete vědět co nejvíc, takže rychle pojďme na ty odpovědi. Kosmetika už je k vám samozřejmě na cestě, i tady v těchto událostech nás zasáhla korona, nicméně už teď můžu slíbit, že celá kompletní řada bude vám k dispozici rozhodně už v lednu. Spoustu výrobků bude už v prosinci, ale nechte se překvapit, my se snažíme samozřejmě co nejrychleji vás zásobit. Nejprve musím poznamenat, že obě naše řasenky jsou opravdu výborný. Nejraději používám Dramalashes, která vašim řasám dodá objem a prohuštění. Extravagant je opak, vaše řasy pročeše a prodlouží. V portfoliu máme tři produkty, co se týká BB krému, takže tři odstíny. Vy je určitě poznáte podle šmouch, které máme v katalogu a myslím si, že nebude složité najít si svůj ideální odstín. Rozhodně pamatujte na to, že BB krém není tak konzistenčně krycí jako make-up a bude jednoduché si vybrat odstín pro vaši pokožku i podle katalogu. Ano, slouží a já sama osobně ho používám každý den. Nejenom, že vám pleť krásně zmatní, ale opravdu zvýší otěruzdolnost. My jsme o vzorcích uvažovali, pak jsme je nechali nacenit a zjistili jsme, že by pro vás byly příliš drahé. Samozřejmě ty naše produkty Narty nejsou zas až tak finančně náročné, takže jsem přesvědčený, že každý z vás distributorů by měl mít ostrý kus ve vašem peku. Samozřejmě, protože každý lídr by měl mít kompletní sortiment u sebe. Tím způsobem zvýšíte samozřejmě svoje podnikání, protože budete mít všechny vzorky a budete vědět, jaké máme kompletní zboží a kompletní barvy. V katalogu najdete všechny barevné kompozice, respektive pod těma fotkama jsou vždycky takové barevné šmouhy, jak už jsem říkal, a tam najdete odstín svého make-upu. Zároveň v poslední stránce nebo na poslední stránce najdete kompletní vzorník make-upových barev. Primer na oči je vlastně naše novinka, úplná novinka. Já nejraději primer používám tak, že si malou kapičku nanesu na hřbet ruky a prstem začnu nanášet na pohyblivé víčko a vklepávám po celém víčku. V naší nové řadě Must Have Edition máme tři korektory se štětečkem, takže ta aplikace je naprosto snadná. Měli byste nanášet až po make-upu a jemným poklepem vlastně vpracovat ten materiál pod oční okolí nebo kolem rtu nebo nad obočím. Opravdu i tohle Mirka chystá v tutoriálech, aby vám ukázala, jak se s tím dá pracovat, ale já musím říct, že je to můj velmi oblíbený produkt, protože obsahuje takové optické částečky a když na vás dopadá světlo, tak to umí hezky odrazit, takže se vůbec nebojte kruhu pod očima. Naše nová paletka se skládá ze tří odstínů. První odstín používáme na konturování obličeje, druhý odstín je na projasňování tváří a třetí se používá jako tvářenka na jablíčka tváří. Pokud si nejste jistý, kam který odstín nanést, mám pro vás připravená videa a tam vám to názorně ukážu. Ano, náš make-up je vhodný pro všechny typy pleti. Já ho doporučuji i lidem, co mají třeba problematickou pleť. Musím říct, že se s ním opravdu pracuje skvěle. Nemusíte se bát, že by dělal nějaké projevy. Rozhodně si ho zaslouží i pokožka, která potřebuje větší krytí. Potom doporučuji použít podkladovou bázi, protože potom ten make-up a ten jeho relief bude krásně vlastně na pokožce vyhlazený a bude to vypadat skvěle.
Celá naše řada Must Have Edition byla opravdu pečlivě vybírána a mě ty vaše otázky dělají nesmírnou radost, protože to znamená, že vás to zajímá, že vás to těší a jste z ní nadšení stejně jako my. Už brzo budeme prodávat tušky, které vyrábíme ve firmě, která vyrábí dokonce pro Estée Lauder, Dior a Chanel, a tady ty tři odstíny budete už brzo moct mít na vašich rtech. Zároveň bych vás rád upozornil na dva peky laků na nechty, které můžete dát někomu třeba pod stromeček na Vánoce. Jsou opravdu krásné a věřím, že vám budou dělat radost. Na příští rok 2021 máme pro vás připravenou spoustu novinek. A já vím, že ty houbičky používáš teda hodně ráda. Já houbičky používám každý den, takže doufám. Jo, určitě. Myslím si, že pro vás budeme mít tady ten sortiment taky připravený, ale momentálně jsme ve fázi testování. Formát, který můžete očekávat, bude pro nás úplně nový. Budou to online kurzy, ve kterých vám budeme říkat naše zkušenosti s produkty, ale zároveň vám představíme kompletně celou řadu a budeme se věnovat každému produktu jednotlivě. A ty tutoriály budou poměrně za velmi slušnou cenu ke stažení na internetu a vy budete označeni v rámci sítě vlastně takovým razítkem, že jste absolvovali školení a jste odborníky v daném tématu. Moc rádi bychom se za váma rozletěli, ale bohužel nevíme, jestli nám to situace dovolí. Situace je složitá, takže se budeme snažit posílit online, ale věřte pevně, že hned jak to bude možné, rozjedeme se za vámi do vašich zemí, do vašich měst a těšíme se, až vám tu kolekci představíme na vlastní oči, vlastníma rukama. Samozřejmě řada se bude rozšiřovat podle toho, jak bude oblíbená. Už z prvních reakcí musím říct, že teda ty produkty mají lidi opravdu rádi. Píšete nám každý den, že jste spokojeni s make-upem, s podkladovou bází, s řasenkama. A já věřím, že nás čeká dlouhá cesta, co se týká dekorativní kosmetiky a že vám představíme každý rok minimálně 10 nových produktů. Milá Mirko, drahá moje kolegyně, když už jsme odpověděli na všechny otázky, pojď říct, který produkt ty konkrétně máš nejradši, protože přece jenom ty si líčíš každý den. Produkty, které já používám nejčastěji, každý den, 100% to musí být BB cream. Potom další z mých oblíbených produktů je transparentní pudr a na konturování paletka. No a dnes mám na sobě rtinku, takže matné rtinky jsou pro mě must have. No, já bohužel si tady té krásy moc neužiju, protože jako pán se moc nelíčím, ale na své klientky používám úplně nejradši třeba například ty korektory, o kterých jsme mluvili, protože vám to udělá krásnou službu během chvilky a opravdu stačí jenom kliknout perem. Na závěr bychom vám chtěli poděkovat za všechny vaše dotazy, moc jich vážíme. A hlavně máme radost, že vás naše nová Must Have Edition baví a zajímá a že se o ní chcete dozvědět co nejvíc. Společně s Pavlem vám přejeme krásné a pohodové Vánoce. No a já vám za sebe jako vánoční dárek můžu slíbit, že se nás rozhodně nezbavíte, protože pro vás připravujeme spoustu videí, taky nějaké zajímavé fotky, dokonce jsme se stali partnery České Miss, takže jsme statutární partner České Miss a myslím si, že nás čeká krásná cesta naší dekorativní kosmetiky.